Ahoj děti, dnes se podíváme na stranu, kde si představíme ano, nové písmeno. Pojďme se nejdříve podívat a objevit, co to vlastně za nové písmeno je. Tohle cvičení znáte. Dvě pastelky, dva různé způsoby vymalování jednoho obrázku a vznikne obrázek a písmeno. Prosím, přerušte video a dejte se do objevování. děkuji. Já to ještě objevím také. Vezmu si tady modrou pastelku, nevybarvená kytička, políčko je tady, tady a tady. Co mě to vzniklo? Jo, to je pila. Takže pila, slovo pila začíná na P. Takže by se nám, když budeme vybarvovat políčka, s vybarvenou kytičkou mělo objevit, ano, tohle je P, takže já mohu nyní přečíst stranu na depsání této strany. P prázdný kruh. Výborně. No a podíváme se, co ještě dalšího může začínat na P. Už víte? Tak z tohohle asi ne. Už víte? No, už tam slyším nějaké typy. Aha, někomu to. Dochází a teď už to je jasné. Odkryjeme ano. P. Pes. Tak, pes je na P. Další obrázek. Víte? Hm, asi ne. Tak tohle taky nevím, co to je. Je, yeah, co to je. Tak. Hele. Už to někoho napadlo? co by to mohlo být? Je to nap. A teď už. Ano, teď už tady slyším. Ano, už to odkryjí. Postel. Takže další slovo na p. Postel. A co bude tady? Hele, tak to byl zásah. A má tady korunku. No tak je to... Jasný, je to princezna. Takže pes, postel, princezna, to jsou slova, která začínají na P. No a toto úvodní video končíme většinou stavěním ze stavebnice Roto, takže si připravte tyhle díly. No a až si je připravíte, tak jednoduše sešroubujete písmeno P, a pokud nemáte tuto stavebnici, není špatné. Vzít jinou stavebnici anebo modelínu a vyrobit P z něčeho jiného. Takže jsme si představili nové písmenko, kterým je P.